Zdravím vás u tohle videa a já jsem tu s Virexem Nazdar. a jsme tu u informačky o jednom studiu, dá se to říct, že jo, studio, jo. Jmenuje se crazymovies.cz a založil jsem ho já s Virexem, budeme na něj oba dva natáčet videa, nejenom z Minecraftu, ale i z jiných her, já už mám připravenou Mafii jedničku, že budu teďka natáčet, takže... A já mám zase Crisis, takže doufám, že vás to bude bavit. A tak jsme vás chtěli teda požádat, ty, co mají u obou nás dvou mají odběr, tak ať dají odběr i u tohle, protože tady budeme natáčet hodně a nebojte se, ani jeden z nás nepřestane natáčet na svůj vlastní ten profil, jenom tady to Ale máme. sem budem dávat prostě videa jenom takový vedlejší. Já už mám připravený modpack, který jsem si sám vytvořil, je to hodně dobrý modpack, ještě ho trošku doupravím, ale už mám pár dílů natočených, takže super. Ale já jenom teda z Minecraftu, co tu budu točit, tak sem budu dávat videa jenom ze serveru Crazycraft, určitě ho znáte. Já sem budu dávat i ze toho z Mindplay. Mindplay se No, taky přesunuje sem. tak ty já si nechám na svém channelu. No nic, tak aby jsme to nějak neprodlužovali, tak Nazdar. doufám, že se na tenhle channel budete koukat. A uvidíme se u prvního videa tady z tohohle channelu. Tak nazdar.